Já vás zdravím, rád vás vidím, sice vás nevidím, vole, vidíte mě. Vidíte Filipa? Vidíte mě. Vidíte se mnou, kouk. Takže máme tady otázky a odpovědi. Ale, já to taky moc jako takhle, myslím, že se ze začátku líbil ten jejich projekt, ale nikdy jsem nemusel tyhle toho si to skurvy si na píču blondětýho, jak bylo byl s tím. No, ale Adamem, ten druhý vole, ten zasraný hovista, nebo co to je? Jo, já už vím, člověče, no. Kurvy syn, ty vole. Jo, já už se vybavuju i to Adama, ty vole, Rava. Já nevím, od začátku jsem ho neměl, bym byl zračně sympatický, že to byl prostě pičov, vole. No. Nevím proč, vole. Ale jo, sebe revolta, vole, myslím, že ne, myslím, že to není ten správný směr. Jo, sportujte, vole, lezte si po těch polejzačkách dětských. Klidně všechno, vole, ale nalož si ty zmrde, vole, na záda 300 kg, buzeram, te vole, píčo, vole, předved nějaký sval, ty vole, předved něco, vlez si se mnou do ringu, pojď, vlez si se mnou do ringu nebo do oktagonu, vole, a dej si se mnou fight, vole, pojď, zmrde, vole, rošlápnu tě jak myš, prostě, vole, ne, jděte do prdele, jo, workout super, ale sebe revolta, fuck off, ty vole, tak jo, a fakt, pojď si se mnou dát fight, Adam Merave, nebo ty druhý buzerante, pojď si pro mě, čekám tady, kdykoliv. Ale ten Adam je úplně v pohodě, já jsem v Česku. Dobrý, jo, já taky proti mě nemám, ale tenkrát proč mě nějak vystoupil, ty vole, říkám, pojď, ty vole, teď jako já s tím nemám problém. Veřejně mě vyhláš ve videu, že se mu chceš dát fight, vole, já přijedu, kam budeš potřebovat, prostě dáme to jenom chrániče na zuby, kraťasy, bez rukavic, nebo s rukavicem a samozřejmě grapplingovky, prostě a pojď, já si to s tebou dám. Do šlapu. Já s tím nemám problém. Jo, takže pojď. Vliv AS na psychiku člověka obrovský. Ale jako víš, co je dobrý? Že jsi potom úplně úžasně vyrovnaný. Vliv to má takovej, že to násobí to, co máš v sobě, no. Takže někdo si popláče, někdo ne. Otázka možná trošku kontroverzní, ale znáte stravování podle elementů nebo podle toho, jaké potraviny mají studený nebo teplý vliv? Jo, je to pičovina. Hele, je to fakt, jakoby, vím o tom, ale jediný, jakoby, co funguje, co maká, je paleolitická strava, všechno ostatně je hovadina. Návrat ke kořenům. A když se zeptat na ty peptidy. Když se ty kořeny nežerte. A třeba, proč ne? Jak se dají, vole? Kořen raního oka třeba. Čumblbe. Hovězí, mletý, rejže. Vydám rejži. Žereme rejži, protože chceme být tlustý, vole. Nás už nebaví být bez tuku. Vy už všichni máte, vole, chceme zkusit, co na tom máte, vole. Jo, chceme, vole, zkoušet. Jaký to je, vole, být odporný a tlustý, vole. Jaký to je, řekni mi to. Tak. Jo, Honza Šimeček, názor na sojové maso, 100 gramů výrobku má 50 gramů bílkovin. Jen si dej, debile. Jo. Soja. Celkově soja je největší chyba, co se týče stravování. Soja zvyšuje produkci estrogenu, snižuje produkci testosteronu. Takže si dej, užij si to, ale dostatě tady pneumatika kolem pasu. Dej si 50 gramů bílkovin, ty vole, hrni to tam, ty blbe. Jediný, co má smysl, je maso, ty čuráku. Ty třeba šmakouny nežereš, jako šmakouna? Šmakouny dávám, ale to není soja, že to je bílé. Jo, jako já se ptám, jakoby nějakou tu alternativní bílkovinu, když se bavíme teďka. Jo, šmakouny jako alternativa se dají dát místo vajec, protože jsou to vajíčka, že jo, víceméně. Pohodě, šmakoun v klidu. Tak jo, to máš. Tvaroch, vole, nebo než soja, čuréku, vole. Tak, pičo. Lukáš Buchner. Jakou osobnost i světovou bys dlouhodobě trénoval, jen protože si fakt vážíš? Dalaj lámu, vole. Ne, hele, koho ty, vole? Ze sportovců, asi nikoho, jako sportovců si moc nevážím, teda. Nějakýho usámu byl Ládino třeba. A byl jaký vtip, vole. Islamistu rozhodně ne. To bych trénoval, vole, elektrikou. Ty, vole, koho bych trénoval? Mýho největšího vzora, vole, Adolfa Hitlera. Kdyby nebyl, ale vy ještě nevíte, že on žije. Schovaný. Mám ho doma ve sklepě, vole. Jak se oslavil Vánoce a Silvestra drogama?
Chápu, jako, nevím, čemu se smějete, ty vole. Proto jsme říkali, že jsme vypli prostě, že jo, na ten... Tehle, a pozor, ale tady je rejpačka, kamarády. Pojdej. Zmíním. Jasně. Takže Jakub Ranzo, aby když tak, vole, jsi se měl jako odkázat. Co říkáš na Milana Obořilo? Milan Obořil, dobrý kulturista, formu má, dělá po textry fitem, což je výborná naše oblíbená firma, ze kterou chystáme spolupráci mimo jiné. Co se týče jeho osoby, pro mě Obořil, vole, takovej, vole, ještě nedozrálej klučina, takovej prostě malinko snílek. Teďkon jsem koukal, co mě docela překvapil a potěšil, když odjel teďkon tu challenge, vole, s tím lifterem, nebo Transtrongman, to bylo super, předved jako výborný výkon. Na druhou stranu, ale pro mě to blb, když mě potká, vole, tak dělá jako, že mě nezná, přitom, vole, vím, že kdybych se, vole, no prostě, jediný, co řeknu, teď až ho potkám, to mluvím úplně otevřeně, Milane, vyhni se mi, až tě potkám, tak tě chytím za držku. Takhle se chovat nemůžeš, vole, jako když, vole, tě pozdravím a ty prostě, vole, se zatváří, hej, pičo, co, jako. Tak za to tě chytím za držku, ty kundo, vole, tu to prostě mi dělat nebudeš. Seš proti mě takhle malej, ty zmrde, vole. Seš, vole, mladý kluk, který si tady hraje na fréra, pičo, a dostaneš takový lívan, co se z toho posereš. Prostě tu to si přepálil a vyřídíme si to spolu osobně. Ty trpaslíku skurvenej, ty vole. Jo? To je všechno. Jo, tak snílek to je, vole, to bych mu nebral, ale nechápe srandu vůbec. Jo. On je hrozný ubrekář. Prostě jsi to přehnal, vole. To, že jsem někdy do tebe rejel, fajn, ale nikdy bych se nechoval takhle. Vole, já ho, ale to je přesně ono, já ho pozdravím, prostě potkali jsme ho na Bersvali Challenge, vole. Tam jsem ho pozdravil a on, vole, prostě prošel jakože nic. Ty zmrde, budeš bitej. To si pamatuj, ty vole. A jakože, vole, no, vidíš se. Teďko mi to, že to přeskočím tebe, ale na straně tady jeden blb. Je to David Kravšnovský, vole, sorry, že ti říkám, že jsi blb, ale seš. Proč začínáš trénink za chyby a ne třeba mrtvolou? Protože mrtvola ty čuráku tupá, vole, je to komplexní mrtvolou, cvik, vole, zabírej tam nohy. Proč bych prostě se na začátku tréninku vyčerpával mrtvolou, která je na vzpřímovači a na nohy do prdele, ty vole. Jo, samozřejmě si ne de facto na celý záda, ale musíš nejdřív odjet něco izolovanějšího a pak stejně proč taky nezačínáme dřepama nohy, protože odjede nejdřív hamstringy a se řekl, kurva, nemůžeš nikdy v žádném případě začínat, vole, hlavním komplexním cvikem. Musíš se zahřát, vole, musíš odjet ten svam, musíš napumpovat. Prostě nikdy nezačínej základním cvikem žádnou partii. Kromě třeba prsou, ty benče se dají, ale ten bench je relativně omezený cvik prostě, jo. Tam berou prostě prsa, ramena, triceps, to je všechno, když to u dřepů, u mrtvol, tam bere půlka těla prostě. Hlavně já si nedovedu představit předehřívání se před prvním cvikem na mrtvolu. Jako. Jasně, ne. To bylo třeba 20 minut, vole, než bych podněšil. Jdou prostě ty buzera. Kenny Rogers, kdy si konečně koupíš nový boty? Co ti je do toho, píčo? Jako, vole, proč bych si měl kupovat nový boty? Přijde ti tohle otázka jako adekvátní. Ptát se, vole, dospělýho 30-letýho chlapa, pičo, profesionálního kulturisty a nejlepšího člověka ve svém oboru, ty vole. Člověka, který, vole, se tady o vás stará jako o děti, vy, vole, mrtky, vole. Pičo, nejlepšího trenéra v celé České republice, vole. Se chcete ptát, ty vole, kdy si koupí boty? Jako přijde ti to normální? Já si koupím boty, až já budu chtít, vole. Ty pičo, ty vole, jako Gregu, ty vole. A ti kopita zadíku, že jo? Ne, ale je to normální, ty vole. Ale tak, ty vole. Já si můžu každý den koupit nový boty, ale pičo, vole, teďkon, vole, jako, vole, vy jste jak blázni, ty vole. Já teďkon platím závody, vole, já teďkon pro vás připravu ze svých peněz server, vole. Já teďkon, vole, tady točím videa už rok, vole, zadarmo, ty vole. Pičo, vole, platím tady kameramany, vole, prostě, vole, ze svých peněz, vole, dělám tady pro vás a ty se mi ty píčo zprasená, vole, zeptá, kdy si koupím boty, vole, až já budu chtít, vole, anebo si taky můžu koupit, vole, tvoji matku, vole, až já budu chtít, do píči, já vždy tady jsem blbě, sorry, to jsem omlouval, jsem přestřelil, ale do prdele, ty vole, nechte mě bejt, nechte mě bejt, vole. Takže přetížený trapez, to si byl páč, ho nemáš cvičit, vole, tak vydrž. Takže chlastu, drog a prcání není nikdy dost. Tak to máš pravdu, Láďo, to máš pravdu, nicméně my si potřebujeme chvilku oddychnout, protože jsme to přepálili, vole. No, takže po nový roce se dává do kupy, vole, ale už jsme de facto v kupě, takže se jde dál.
Tak, a chtěl jsem se zeptat, kdy je ideální chodit spát a kdy vstávat? Hele, nejideálnější čas, a to jako budu mluvit rovnou, každý to má trošku jinak pochopitelně, ale pro mě, a myslím, že i pro Pavla, je prostě chodit spát v 10, vstávat v 6 až 7 ráno. Nejdíl v 7. Kdo spí díl je čurák, prostě pomaluje se metabolismus. Je to nesmysl. Chodit pozdě spát a pozdě vstávat, hovadina jako nebyl. Plus minus v okno tý 10. zalejzáme do nor, vole. Spát stejně nespíme, že jo, protože to se nedá, ale v okolo 10. vypínáme a ráno vstávám o něco málo dřív, protože v 7 už chci snídat a předtím potřebuju půl hodiny minimálně, takže vy určitě víte na co. V 7 je extrém. Takže v 7. V 7 snídaně musíme jít. Spousta lidí se na to ptalo a kdo stává díle debil, prostě tečka. Kristýna Luňáčková, nejlepší dva borci, díky vašemu natáčení mám konečně ve věcech jasno a neschovám. Ne, nenechám se už ovlivňovat od jiných neskušených. Konečně vidím progres. No vidíš, tě, super, ono to prostě funguje. Jako my vám jako nelžeme, vole, pičo. Já ale taky řeknu na rovinu, vole, že jsem nasypaný jako kunda, vole, jako nikdo jiný na planetě. Kecám samozřejmě, ale že prostě sypu, vole. Ačkoliv to se můžu dostat do křížku se zákonem. A úplně tak stejně vám řeknu prostě, co funguje, vole, co se týče stravy a tréninku, že jo. Prostě proč bych vám, já vám se nelžu, nebo já prostě nelžem, to je prostě padlý na hlavu, ty vole, já nevím, proč nás neposloucháte, ty pičo, vole. No, když, vole, Pavel má, vole, pomálu 130 kg, vole, já, vole, pomálu 110 kg, vole. Jo, já mám 170 cm, Pavel má 183, vole. Jako pičo, kde je tady zkušenější v té zasraný republice, vole. Do píči už taky chtěl udělat formu. Zalít video od nějakých dvou klubů, který říkají, že pokud jsi natura, tak bys neměl split trénink. Měl bys jít jenom full body třikrát týdně a že prostě si tím akorát tak ublížíš, ale třeba jakoby já jdu naturálně, ale mě vyhovuje víc. Víš, když si to rozdělím, že třeba volidu si ty záda, takhle to přijám už jenom při tom, potom, jak jsem po tý nehodě. To je super otázka. Jsem strašně, že se na to zeptal. V podstatě full body, to znamená, že odjedeš v tréninku celé tělo, je ta největší píčovina, jo? Kdo to kdy viděl, ty krávo, vole, ty seš čistý do píči, ty vole. Odjet třikrát týdně celý sval, to znamená, celý tělo, to znamená každý sval třikrát týdně. Ty vole, ani já, kdybych byl nasypaný, tak bych třikrát týdně to tělo prostě neodjel, prostě bych ty svaly ztrácel. Tak nechápu, jak nějaký čurák může prostě říct, že ty vole, třikrát, tak vole, když to taky, nějak se na to ptají furt lidi, jako jo, prostě jsou debilové, prostě je to strašné, to full body, prostě bude celý tělo v tréninku, je strašná zátěž pro ledviny, pro játra, pro celý organismus, srdce, všechno jde do prdele, protože vlastně tím, vlastně odcvičíš celý tělo, je to 10x větší zátěž a 10x menší jakoby vliv na růst svalů, jo, tím pádem full body je pičovina. Takhle, full body je dobrý pro začátečníka, ale jenom první 3 měsíce. Pro člověka, který cvičí rok, tak je to hovadina jako krávo. Jo? Já odjedu celý tělo a druhý den, vole, prostě odpadnu, protože prostě to nejde ustát, ani když si peš. Kor, když seš naturál, takže když seš naturál a jdeš full body, seš debil. Nejdu po tréninku spát, ale půjdu až další den, to znamená 24 hodin bez spánku, jakoby má to vliv. Ale jako neposene se to úplně prostě, ten sval regeneruje i během prostě normálně bdělýho stavu, pochopitelně není to úplně to pravý ořechový, ale jako víš co, pro ty kluky, kteří dělají vyhazovače na dveřích, tak vole taky chodí spát prostě dlouho a taky jsou velký, jako já jsem taky dělal na dveřích leta a když jsem šel cvičit ráno, večer jsem šel do práce a šel jsem spát až druhý den ráno, prostě dá se. Nejlepší sport na mlácení spolužáků. Ale já jsem třeba zápasil, já jsem dělal řeckodický zápas a mlátil jsem spolužáky. Bylo to fajn, byl jsem nejmenší, nejlepší a stejně jsem netlouk. Bylo to super, já si to užíval, protože není hezčí pocit. Hele, ani vole, když si dobře zamrdáš, není tak dobrý, jako když někoho zbiješ, ty vole. To je prostě bomba, ty vole, to je bomba. Máš nedoma názor na Lazara Angelova? Jo, to je kluk, který vole vás výborně tahá za držku. Jo, výborně si z vás dělá prdel, vole, výborně prostě, vole, s váma manipuluje, protože to je naprosto odporně stavěný člověk s extrémně širokým pasem a minimem svalový hmoty. To je hubený kluk, který vedle mě vypadá jako úplný loser. Fotil jsem se s ním, když si ráno, bohužel tu fotku nemám, ty vole, je takovejhle proti mě, chcípák vyjebaný, ještě nesymetrický, vole. Má strašně široký pas, úzký ramena, vole, je úplně nulovej a vy všichni ho žerete, vole.
Protože se umí vyfotit, vole. Protože se umí postavit tak, aby vypadal dobře, vole. A jinak je to totální hovno, totální sráč, vole. Takže já obdivuju z toho, nebo obdivuju ho proto, že prostě vás tady tahá za fusekli vyčuráci, vole. A vy mu to žerete, vole. Jste totální blbové, vole. A Lazar Agněrov jako sportovec, naprostý nímat, naprostá hovno, naprostá nula prostě, jo. Dával někde, vole, fotky svého progresu na čisto a nasypaný. To není progres přece, ne. Hele. Takže prostě jednoduše máme tady otázky a odpovědi, budeme vám odpovídat na vaše otázky, což je naše standardní, vole, denní běžná, vole, činnost, protože, vole, furt se ptáte nějaký hovna, vole, takže se vám snažíme vysvětlit za peníze, pět zadarmo, vole, někde znám nehrabe, když já hrabu docela dost. Tak, ale jdem na to, nebudeme to okecávat. Otázka na Pavla. Projdeš doma normálně dveřma, nebo si musíš jít bokem? Občas chodím i bokem. Devadesátky mi nestačí. No, asi no. Tak. No ty vole, ty vole. To je jsou na svárku devadesátky, tam se nestačí pítě, určitě. Ty vole, zdar chlapi, chodili jste do tanečních? Ty pičo, hele, normálně, jo? Pokud ano, jak vám to šlo? Hele, mě to šlo... Na pána, ty kudu, mě to šlo napřed na pána. Ze začátku úplně špatně a po první pauze jsem se tak zlízkal, vole, že jsem tam pro ten čím vždycky. Hele, mě to šlo tak vynikajícně, že bys to ani nepobral, ty. Jo, samozřejmě do tanečních jsme chodili. A chlap, který nechodil do tanečních, není chlap, vole. Přesně, hele, chlap, který nechodil, je mrtka, vole, ubohá, ty vole. Teploš. Mestr nebyl, vole, taky v tanečních, zeptejte se ho, vole. Nic, vypínáme Ende, vole. Ende to zkýmde. Takže, co jí řekneš chytrýho, víc, vole? No, já jsem si to myslel. Nic chytrýho, vole. Ale, ty vole, peš. Tady to vezmu ti jabko. 5 euro. To je čudé. 5 euro. Co mu bará, vole? Euro 50. Kde to žije, ty vole?